V pátek 21. dubna odstartuje ve Vsetínském kině Vatra už 25. ročník Vsetínského filmového maratonu. Program je věnován chorvatskému filmu a režisérovi Rajko Grličovi, kdy představí osm jeho snímků z celkově 14 projekcí. Maraton startuje v pátek v 17 hodin filmem režiséra Zrinka Ogresta Modrý svět. V 19 hodin se pak uskuteční slavnostní zahájení festivalu za přítomnosti chorvatské velvyslankyně v Česku paní Liliany Pancirov. Pan Grlič bohužel přijet nemůže, ale my se s ním spojíme potom v sobotu online. Už budeme mít některé filmy odpromítány, diváci si můžou připravit dotazy třeba k těm filmům nebo k nějakým jeho dalším projektům. Perličkou festivalu bude v pátek od 21.30 projekce filmu Rajko Grliče Josephine. Snímek byl natočen v německé produkci. Hlavní roli tam hraje Miroslav Vladika, čili ten film se odehrává částečně v Čechách, nechci to úplně prozrazovat ten film je mluvený v angličtině, měl to být prostě film pro festivaly, pro mezinárodní publikum, ale bohužel ten producent tehdy zkrachoval a ten film se nikdy se nepodařilo vypořádat práva k tomu filmu a ten film se nikdy nedostal do běžných kin, čili eh, byl promítán pouze několikrát na nějakých menších festivalech a teď teda bude u nás. Filmy Rajka Grliče doplní na Vsetinském maratonu v kině Vatra šest filmů současných chorvatských režisérů. Současná chorvatská kinematografie, podobně třeba jako ostatní pozitiv státy, ale třeba také Rumunsko nebo Bulharsko, se zaměřuje především na takové jako obyčejnější lidské příběhy, čili nějaké příběhy ze současnosti, nějakých jako víceméně normálních lidech, řeší problémy prostě vztahové, uplatnění ve společnosti a tak dále. Pořadatelem 25. ročníku Vsetínského filmového maratonu je Vsetínský filmový klub. Kompletní program a jednotlivé tituly najdou zájemci na webu fkvsetin.cz.